Americký Oscarový herec Matthew McConaughey pošilhává po vysoké funkci v politice. Ano, tento hollywoodský sex symbol a známý představitel romantických i dramatických rolí zvažuje kandidaturu na guvernéra rodného Texasu. Američtí herci se neštítí politiky a američtí voliči se neštítí je zvolit. Ronald Reagan se z Hollywoodu vyšvihl až do Bílého domu. Arnold Schwarzenegger 8 let vládl coby guvernér Kalifornii. Naše demokracie je jako ocel tohoto meče. Ostatně i Donald Trump byl trochu showman. Do tohoto klubu by se zřejmě rád přidal i charismatický Matthew McConaughey. Ten teď potvrdil dřívější náznaky, že není spokojený s politikou v Texasu a rád by ji změnil. Mám rád zodpovědnost, mám ambice. McConaughey prý zvažuje kandidaturu na guvernéra a političtí komentátoři vědí, že populární herec může politickým kláním pěkně zahýbat, zvláště v době, kdy jsou Texasané podráždění covidem a přírodními katastrofami. Jakub Černý a Petr Holman z CNN.